Čau lidi, dneska si jdeme zahrát hru Lego Fortnite. Tak jo, dejte prosím like a odběr a jdeme na to. Tak jdeme dolů, tady mám svoji laborku, tamhle vedle mám kuchyni, stůl, v lednici mám dobré jídlo. A teďka půjdeme se kouknout na moje vysnění auto, co jsem si milion let čekal, než jsem ho dostal. Chtěl jsem spawnem, tak a je to tady, moje vysnění auto. No, teďka se koukneme na mapu, kam pojedem, třeba k molu, třeba. Půjdeme se vykoupat a jedem. To neřeště, ale ok. Jo, jedem, kdo to bude trvat. No, jsme tady, už jsme, nevadí, jsme se přijeli, neumím mluvit, to je jedno. Jdeme k molu se kouknout, co tady je. Další auto, super. Lidi tady jsou. SpongeBob, super. No, tak jo, jdeme sem dovnitř. Nějaký rybář. Tak jo, vezmeme si tady to prout a jdeme rybařit. Nevadí, spadnul jsem do vody. Nevá. Děj, vyskoč už. To nejde vyskočit, to je hrozný. No, nevá. Dělej. Dobrý, tak jdeme rybařit sem, nevá. To je bug, to je zalagovaný. No, tak jdeme teďka rybařit. Snad chytnem nějakého žraloka nebo nějakou dobrou rybu k večeři. No, jsme mohli teďka. Chytíme, co chytíme? Rybu. Super. Nebo co to vlastně? No, máme to, super. Jdeme to odníst dovnitř tomu rybáři. Jdeme. Teď mu to tam dáme hezky. Continue. Tak jo. Tak jdeme zase rybařit. Tak jdeme. Až nakonec. Ok. Tak jo. Hop. A co teďka zase vylovíme? Co třeba? Co to bude? Co to? Super. Dobrý. Já bych teďka šel zase mu to dát a potom bych šel tam rybařit tam na ty kameny, jak tam byly 2. Třeba tam chyteme nějakou větší rybu. Vezmeme zase prout. Vem ho. Dobrý. A jdeme, ne, čekej, ano, takhle. A jdeme rybařit tam těm 2 kamenů, co tam jsou. Buď tam poplujem, nebo asi by to dlouho trvalo. Sem tady rybaříme teda. Co chytneme? Dobrý. Taková ryba na mělčině. Super. Jdeme na disco party. No, vyskoč a jdeme tancovat. Budeme dělat bubeníka. Dobrý, nebo tak zpíváme.
No dobrý, a teďka jdeme na ty skály tam rybařit. Teďka půjdeme dát zase tomu rybáři tu rybu. Otevři, zase dáme tu rybu. Dobrý, prut a jdeme rybařit. Jdeme skalám. Máme prachy, dobrý. Ještě tady. Děkuji. Tak, kde... Neva. Aspoň budeme plavat trošku. A jdeme teďka na ty skály tam vzadu. My tam teďka pojedeme autem naším. Ono ho někdo jsou zlí. No neva, vezmeme auto a jedem. Jedem. No takhle neva, to jste neviděli. Takhle po cestě. Dobrý. A tady snad chytneme nějakou lepší rybu. No, půjdeme nahoru, jestli to půjde. Dobrý. Teďka rychle tam poběžíme, vezmeme prut a co chytneme? To nevím, ale zjistíme to hnedka. Tak, tam je písek. Musíme trošku dál, ať nespadneme. Tak, trošku dál, úplně na konec půjdeme. Dobrý. Tak a jdeme rybařit. Snad nespadneme. Ují. No tak to máme asi docela krátký lano. Musíme trošku níž. Musíme... Nevadí. Tak snad teďka něco ulovíme. To je docela malý. Zkusíme. Dokud nechytne velkou rybu, tak video nekončí. Zase to dáme tomu, nebo vezmeme si sem zase prut. Hodíme snad už něco velkého. Máme hodně peněz. A je to docela střední ryba, ale je to docela velký. Tak dejte prosím like, odběr a čus.